Referovat o konci mobilních značek je vždycky smutné a dneska nás jedna taková zpráva čeká. Dále se podíváme na novou funkci Pixelu 8 Pro a mrkneme na novinku od Realme. Tak vítejte u MNews. Ještě minulý rok jsem se v Barceloně bavil se zástupci společnosti Bullet Group, kteří nám nadšeně představovali technologie satelitní komunikace a hlavně nové odolné telefony pod značkou Cat. Ve spolupráci vznikla dokonce i Motorola DeFi a nic vůbec nenasvědčovalo zprávě, která právě teďka přišla. Společnost se totiž dostala do platební neschopnosti, propustila všechny své zaměstnance a taky kompletně zastavila výrobu. Prozatím. Se tedy nových odolných telefonů pod značkou CAT nedočkáme. A jak to bude s jejich funkčností satelitní komunikace u již prodaných telefonů, to musíme teprve zjistit. Nepravděpodobné jsou taky další aktualizace telefonů. O záruku se však samozřejmě bát nemusíte, hlavně pokud jste si telefony kupovali u nás. V recenzi na Pixel 8 Pro jsme si ukazovali, jak telefon umí měřit teplotu povrchu. Nyní se však naučil zásadní vylepšení. Díky laserovému senzoru na zádech zvládne změřit i tělesnou teplotu a nahradí tak třeba běžný bezkontaktní teploměr. Má to však jeden háček. Funkce je zatím dostupná pouze pro občany USA kvůli povolení potřebných úřadů. Můžeme však doufat, že se časem aktualizace podívá i k nám. My jsme již tuhle funkci zvládli otestovat a měření funguje velmi dobře. Partnerem videa je mobil pohotovost, kde si můžete nový smartphone pořídit už za 100 korun měsíčně. A to v rámci speciální služby. Koupíš, prodáš, splácíš. Více se dozvíte na mp.cz lomeno koupíš pomlčka prodáš. Odkaz najdete i v popisku pod videem. Pojďme se ale konečně podívat i na nějaké ty telefony. Realme představilo novinky 12 Pro a 12 Pro Plus. A přestože název i design lákají na vrchol výrobce, telefony spadají do střední třídy. Zaměřím se na vybavenější zdvojice, ten se chlubí 6,7-palcovým AMOLED displejem se 120 Hz, zakřiveným displejem a koženkovými zády. O výkon se postará Snapdragon 7S generace 2 a maximální konfigurací je 12 GB RAM a 256 GB úložiště. 50-megapixelový foťák s optickou stabilizací by mohl lákat na slušné výsledky, ovšem 8-megapixelový ultraširokou hulí už tolik ne. Potěší však trojnásobný teleobjektiv s rozlišením 64 megapixelů. To v této třídě rozhodně běžné není. Zapomenout však musíte na zvýšenou odolnost nebo třeba bezdrátové nabíjení. To drátové ale běží rychlostí 67 W. Čínská a indická cena se pohybuje kolem 12 000 korun, ale globální dostupnost zatím potvrzena nebyla. Měření teploty telefonem je jedna věc. Oproti tomu Neuralink působí jako ze skutečného sci-fi. Společnost vyvíjí mozkový implantát, který by umožnil člověku ovládat třeba počítač pouhou myšlenkou. Společnost loni začala nabírat pacienty pro klinickou studii a nyní Elon Musk na sociální síti X uvedl, že první člověk dostal implantát a po operaci se dobře zotavuje. Stejně tak uvedl, že první výsledky ukazují slibnou detekci neuronových rotů. Pojďme se přesunout hodně do budoucnosti. Líbila by se vám představa, že digitální prostředí nemusíte ovládat skrz dotykový displej myš a klávesnici, že možná ani nepotřebujete ten displej, abyste třeba koukali na takovéhle video? To teda úplně na mobilet.cz v tuhle chvíli nenajdete, ale vše, co se týká telefonu, rozhodně ano. A nezapomeňte sledovat ani naše další videa. Teď jsme si pro vás přichystali velkou obsáhlou recenzi Samsungu Galaxy S24 Ultra nebo mrkněte na nové povedené Redmi. Tak díky a zase příště.